Ahoj, vítám vás u mého dalšího let's play z hry South Park Stick of Truth. V minulém díle jsem šel pro gotiky, doufal jsem, že už je dostanu na svoji stranu a odvedu je buď ke Cartmanovi nebo k elfu. Bohužel, dostal jsem od gotiků úkol, abych s jednou cedulkou došel do jedné budovy, kde bylo zrovna zasedání od kobelu a měl jsem na tu celku umístit. Bohužel Randy Marsh mě poslal na úkol prozkoumat tady ten takobel, což je vlastně ta mimozemská loď. Takže jdeme na to. Nevěděl jsem, jestli to mám nechat na delší epizodu nebo ne, řekl jsem si ale, že lepší by bylo to asi nechat na samostatnou, celé to projítí, kromě teda začátku, tedy na konci minulého videa, tak se to ještě tak podívejte, jsou tam dva strážní a je potřeba odvést jejich pozornost jedním prdnutím, které jsem se naučil. Tak. Tak, pojď. Ještě kusek. Jak se ti líbí elektrika? Chci ještě budu hrát na Assassina. Udělám to pěkně. Pěkně v klídečku. Kamenné kladivo. Na level 7. But so far we've been unable to stop the UFO from leaking the toxic waste. We've contained all we can, but there are no guarantees an outbreak will not occur. And does the alien liquid appear to have the same effect as last time? I'm afraid so. When the alien waste reacts with organic material on Earth, it turns things into Nazi zombies. Ah, do prdele. Here we go again. God damn it. I'm so tired of Nazi zombies. It's so overused. If the wrong person gets their hands on that green toxin, it could totally spread, and we have a big problem. All right. We're gonna have to completely obliterate everything in a three-block radius. Find locations for the bombs and bury it all. Then make up a fake story about an earthquake. We can contain the outbreak this time if we act quickly enough. Let's move! Everything we've just talked about has been recorded onto this tape. I'm going to leave it alone here for a few minutes, then come back later and have it encrypted and locked away so nobody ever hears what was said in this meeting. Yes, good idea. A do prdele. Tak. What the fuck? It's broken free! He needs to have your roof at us! Oh ho ho! A dožití, máme tady problémy. Takže nacistické zombie, jo. To nezní vůbec dobře. První vítězství. Svat obrněná pokrývka hlavy, svat taktické rukavice. Tak, podívám se, co to umí, tyhle věcičky. Utočí znovu, když zaběhne přítel, to by se mohlo hodit, ale. Ale nemá to slot. Tohle slot má, přidá zvýšení schopnosti, když máš pod 15 HP. 30 brnění a redukuje nepřátelské útoky. A tady 10 brnění, takže 40 brnění. A minus 15 poškození, když
se bráníš. Kde to je? Svat. Kde je kurva svat? Helma. Co to není? Jo, je, tady. Jo. Tak jako, vypadá to dobře, ale mi se ty bonusy teda vůbec ale nelíbí. Takže si to nebudu dávat. Nechám si to elfí vybavení. Tak. A jdeme pro tu nahrávku. Man, this secret government base room sure is boring. You think that a secret government base would have more cool stuff in it? Tesla cívka. Dobrý. Nebo něco politického. Tak, a kam teď? Ty vole. To bylo jako vše tady. No to kdybych věděl, tak to nechám celé. To nechám ještě v minulém videu. A do prdele. Odolnost. Počkat, odvrácení. Ne, toho nebudu mlatit, jo, dorazí ten oheň. No ale pak se nečeká, že to bude tady tak málo. No co už. Každopádně South Park čekají problémy skrz ty racistické zombíky. Tak, kde jsi Randy? Potřebuji, abys mě tam nastavil tu cedulku. What's this? It's a recording. There's data on here. Did they say anything? What kind of Taco Bell is it going to be? When are they going to be finished building it? All right. We're going to have to completely obliterate everything in a 3-block radius. What? Set charges underground to blow up the area and bury it all. Then make a fake story about an earthquake. They're gonna just blow up 3 blocks? Sons of bitches. You sons of bitches! What gives them the right? I knew there was more to this. It's not a simple Taco Bell we're dealing with.
It's the most massive Taco Bell ever built. You see, ever since the whole Doritos Locos Tacos thing, Taco Bell thinks they can do whatever they want. Well, not here. Not in our town. You've done well, new kid. We're not going to let Taco Bell win. I'll take that picture you wanted now of you with the PTA. Nice. I'll send it to you. Tak, výborně, splněno. I can't decide what taco I should order first. Maybe I'll get them all. A teď můžeme jít gotikům přines obrázek. Teď můžeme jít na sobě, věřím, že tady tohle oblečení. To už vadit nebude. I see you only dove and gay. Oh, please. You are what got are your competitors failing you? I gave you your quest. Aha. Tak to čivně vadit bude. Log off. Go conform somewhere else, go kid. Go take the picture, we are drop. All dying go about your questing, hobbit boy. We are born. Dobrá, vyběhneme. Tak, teď to bude OK. A jestli ne, tak mě asi mrdne. Jo, počkat. Já bych si možná měl tu fotku vyvolat, asi. To je vlastně ve městě to foto dojo. To jsou problémy s jedným úkolem, ty vole. Ach jo. Tak tady já... Tady splníme ten úkol Mekýmu. Ty vole, to je bordel. Běs Hromkočák. A jak se to on... Jo, aha, tady je alien. A počkat, co tady mám vlastně udělat? Tak mimochodem ani nevím. Vstup do úschovny pana Mekýho a polož tam jeho monitor. A uděláme tady trošku pořádek. Nebude to vedle náhodou. Musím být tady, ale co tady mám udělat do prdele? Fix. Výborně. S kým můžeme vrátit, ale furt neřeší ten úkol s gotikama. Ježišmarja, to je složitější, než jsem čekal. Výborně, najít tady žádná nějaká bedna, třeba. A prej ne. A Taco Bell, can you believe it?
Tak, Randy tady si chatuje. Okay, thanks. You threw that away from me. You might be thinking I still have a hoarding issue, but you'd be wrong. Okay. Would you like to be friends on Facebook? Ah, má nového přátele, pana Mackieho. Otevřel se jen perk, ale... Cartman. Počkat, takže jo, tady to svolování Al Gora. Od příštího týdne budu u chychutajícího se osla dělat každou noc tři čísla. Tady je ukázka z mého repertoáru. Co má dvě berle a užívá si být bardem? Zdáš to? Tenhle pání, skvělý publikum. Ogrině neexistuje. Super, všichni elfové mohou opět bezpečně procházet zeměmi Larnionu. Cartman, jsi čurák, že zhruba máte všechny moje prapory, krténe. Tohle po tobě chci, abys řekl tomu, kdo to udělal, jakmile ho pro mě chytíš. Až on to neví, že jsem to udělal já. Sparky zrovna vysílá takový hovno, který vypadá úplně jako Cartmanova hlava. No jo, ale já... Tak, tohle dáme na dvojku. Perky, máme jeden, tak co vyberem? Dobrá, třeba tohle. Ale to prdele fix. Jak mám vyvolat ty fotky? Přines ho, ale komu mám přinést do prčic? Hej, já to zkusím udělat ještě se převlét za gotika a dojít tam, protože nic jiného na mapě nemám. To potom nedává smysl. A do prdele, zombíci. Tak to je hodně špatné. Ah, výborně. Whoa, he did it. Nice. Yeah, but he's still not goth. He'll have to pass the final test. You may look goth, Frodo, but can you dance goth? Cože, tancovat? Less enthusiasm. That's not how you drink coffee. Totally fucking bullshit. You call that smoking? God. I'm feeling the rage. I like what you did with Whoa. Your coffee there. Apathy combo. Nice try, Frodo, but you dance like a freaking pop star wannabe conformist. Yeah, better luck next time, loser. Nepovedlo se. You can't znovu. Dance, God, so just stop wasting our time with your posing. Tak znovu, no. What do you think? He's pretty goth. He's pretty goth, right? Yeah, that was pretty good. I felt his pain. All right, new kid, you've officially proven yourself. Yeah, just tell us where you need us and we'll be there. Whew. Make yourself at home. You're safe here. Výborně, tak. Konečně ty gotiky naverbovali. A teď kam s něma. Nevím, jestli to mám udělat, jestli to je mám hodit k Cartmanovi, anebo k Kylovi. K elfům, nebo... To je dilema. Já bych se udělal kostkou, ale žádnou kostku tady po ruce nemám, ty voko. A pračovědí pořád, nádhera. Perfektní útok trefí cíl a ještě nepřítele za ním.
přidá 20 poškození při perfektním útoku. Tak, co tam máme? Máme 50 mrazivého, 25 ohnivého, 15 čekového, 50 čekového. Dám tohle zmrazení. Když to bude mrazit dva čuráky zároveň, tak to bude ideální. Tady mám stejně oheň a znusení, takže... No ale co teď? Já fakt nevím, komu je hodit. To je ale dilema. Já se to zatím popřemýšlím. Ale vzpomněl jsem si, že vlastně na úroveň 11 je, myslím, u Jimba zbraň. Jako já docela věřím, že to je jedno, kam, ale... Já věřím, že to je docela jedno. Ne, to je na osmičku, aha. Tak až potom na 14. Tu katanu a kuši. A to hodím asi ke Cartmanovi. Možná to bude chyba, možná to chyba nebude, ale... Je rozhodnuto. Ah, you have returned! Come, Sir Douchebag. It is time to summon our forces. Simply call them here and your dedication to Koopa Keep will be complete. Everyone gather around! While the rest of you have been picking your respective arses, Sir Douchebag has gone out and brought help to our kingdom. Sir Douchebag, it is time to finally give you a title worthy of your deeds. By the power of Mandaloth, Thirdborn of the Red Guard, and by the glory of Crest, I hereby anoint thee Commander Douchebag, with all the rights and privileges accompanied therein. Oh, výborně. We know where the elves are hiding their stick. What, really? We just intercepted their messages on Twitter. You mean you shot down their message, Raven? Right, we shot down their raven, and the evil elf king is hidden a stick inside his desk at school. Of course. Kyle hid it in his desk. Citizens of Koopa Keep, we know where the elves are hiding the stick. I told you they were cheating. Now we shall march on the skew and make the hallways drip with elven blood. Vytřeme chodby elfí krví. Defenders of freedom! I thank you for your courage and your audacities in joining our fight! Tonight, we are no longer the humans or the Goths. Tonight, we unite as one! I feel like such a homo sapien right now. The humans are here! Ooh, they blew their horn! Blow ours, Butters! Guys, flank left! Goth kids, prepare to attack from behind! They've barricaded the entrance. The elves are up to their old Jew tricks again. Find another way in. Take out the barricade from behind. Okay. Tak. Is Douchebag your real name? Není. Tak, a tohle se necháme do příště. Takže já moc děkuji za sledování. Doufám, že se to líbilo a příště se těšte na tvrdé boje s elfama ve škole. Takže čau, je to tím a sledujte určitě i příště.